Takže zdravím, já jsem Froggy a vítám vás u tohohle dalšího videa ze hry Skyblock. Tentokrát je to verze 1.0. Chtěl jsem si zahrát nějakou starší verzi, tak to je právě ona. Tak. A my můžeme rovnou asi plnit úkoly, takže postupně budeme plnit úkoly. Kolik ještě? Ještě jedno. OK. Takhle. Strom pokácíme potom, to teď nějak nespěchá, no, jakože jo, ale ne úplně celý. Tak, super, máme jeden písek. To je vážně hodně. Tak. Tady trochu to zvětšíme, ale jenom trošičku, aby nás bylo. Jo, OK. Ne. Tady bude díra. Ještě tady takhle potřebujeme zvětšit, takže tady džuzna. Tak. Super. Tak. Máme pokračovat. Aby nám tady nechytil ten strom. To by bylo totiž blbý. Ještě jeden takhle pokácím. Tak. To mi vystačí úplně přesně na všechno. A rozhodl jsem se ještě, že budu natáčet všude s texture packem, akorát na Skyblocku bez texture packu. Jo, mám to na dobré straně. Tak. Děláme si krumpáč a ještě asi sekeru. No, to nemusíme. Tady to nějak teď nespěchá. Tak. A jak uděláme díru? Hop. Sem nalém. No, já to udělám blbě. Ještě jedno to. No to asi blbě, mám za to. Sakra. Jo, ale tak jo, máme to dobře. OK, tak, jo. První. Druhý. Třetí a můžeme pomalu tady. Tak. Super. Dobrý. Tak. Ještě bych si mohl udělat jednu věc. O. Tak. OK. Už můžeme krumpáč a ještě počkám. Tak. Nebudeme tady celý díl dělat jenom tohle, takže můžeme už. Tady zvětšíme plochu. Ty krás, teď se vám spadnu, to by bylo blbý. To by bylo hodně blbý, protože. No, to by bylo blbý.
Hop, hop. Třeba ještě, takže. Spálíme se mi něco. Já srandu. Takže mě hejtuje ta láva. Teda hejtuje. Tak to je blbý. No, nevím jak už. Jak ještě dlouho by se mohl natáčet. Se něco jenom podívám. Moment. Chvilku strpení. Já, teď se máš něco úplně jiného. Jenom se kouknu, dlouho už natáčím. Jo, za chvilku to bude. Takže ve 54 minuty to můžeme ukončit. Pro první díl bych řekl, že to stačí. A pište mi ještě do komentářů. No, to je blbost. Pište mi do komentářů. Můžete mi napsat do komentářů, jestli mám. A co mám dělat tutoriál? Třeba na Minecraft server a tak. Něco o Minecraftu. Hop. Tak. Nebo jako nemusíte být jenom o Minecraftu, ale tak. Hlavně. Tak, ještě tady na té straně. 6, 5, 4, 3. Ještě by to mohlo něco spadnout vedle. No, ještě tady trochu. No. Ještě bych mohl tady potom zazdít tu lávu. Dobrý. Tak. Ty kráso. Hop. Super. Tak jo. Až pak nevím, jestli tady je vlastně ta láva. Dobrý. Šá být noc. To je dobrý. Kácíme asi potom ten strom. Tak, dokácíme ho, ale až tady zvětšíme ještě o něco tu plochu. Dobrý. Up. A tak. Tak, aby že už ty by nemusel žádný sapling spadnout. OK, takže můžeme ještě takhle zmenším. Nebo nezmenším, ale zakryju to tady takhle. A to je lepší. Tak, vezmu tu truhlu asi. Máme jeden melon, ten si hned sníme. Já si sendu. Počkat. No jasně. Proto mi neubírá hunger. Pardon. Hop. Já ještě jsem chtěl truhlu. Položím ji třeba sem. Tak. Hop. Ještě jedno, jo. Dobře. Tak. Jo, máme jeden sapling? Máme. Tak, zatím jsme zachránili už. Druhý, super. Třetí. A jabko. Super.
ještě kousek, ještě trošičku. Další, to je čtvrtý. Tak ok, máme 4, to je dobrý. Co tady máme málo místa, takže... Hop, ok, to bychom mohli. To máme. Tak, můžeme tady někde zasadit, ale zatím není kde. Tak, a to je všechno asi pro dnešek. A se s vámi teda loučím a čau.